A już trzeci Czechoslowacji sice neoficiálně, tak uvidíme. Já bych tak řekl, že už se tam bude prášit po tom kvalitním nočním dešti. A je tady zelená káva, to znamená Francouz taky určil loni vlastně zelený na super dostup partnerství si zvolil techniku a dlouho pauziroval. A chce tady dokázat, že Weber je zpátky. Amazing Kevin Chassis doing. He's riding 1 minute 48 seconds. This is insane. Like no one was riding in this pace. 61 is just behind him. That's Cornwall, the third place. Stewart fourth. Ryan fifth. Evans sixth place. Team Geister comes on the seventh position. Fernandez 8th on Warthog, 9 and Steve on the 10th position. Shimon 13, congratulations with a great start. Thomas Kohout 15. Kaiser 7, wa? Takže vidím tam na 13. místě Šimon. Erstmal gucken, welchen Platz er ist. Wie Nummer hat der nochmal? 226. Der eine Jahr noch mal ein bisschen schlecht. Sagt dann Erner, welchen Punkt habe ich geguckt. Takovým zajímavým náskokem předkladem, který se ho hlídá a využití v průběhu šampionátu dostatečný náskok, protože Weber ztrácí skoro 100 bodů na Prada. Aha. Prado vyhrává kvalifikace. Ty první jízdy. Když je poražení, tak jsme to viděli. Druhou jízdu. Několika závodech, ale jinak Prado neprývá. Opravdu vynikající výstavy. Další generace vodíku, protože minule Bendonezy poslední závod si to rozdělil. Jízdu Prado, druhou vyhrál Roman Weber, takže vyhrál i celkově v Indonésii ten poslední závod Weber. Ale v kvalifikaci jela Prado, takže na to Weberovi nestačilo k tomu, aby se přiblížil, protože ty dva bodíky navíc bral z kvalifikace právě Jorge Prado. No a jak jsem řekl, máme tady jezdci, kteří jeli svět Terešá, to byl 24. ve Švýcarsku, pak se kluci potkali v Trentině, to je tratě Pietro Monterata, v Itálii tam byl Kohout 24. Až Kohout a 17. Jonáš Nedvěd, číslo 202, velké překvapení, Jonáši, drž tu svoji hondičku. Presne tak, ja sa fakt teším, že máme tam Joščíka a Kohúčika na 13. a 14. mieste. No podľa vidieť, tak to skončilo až do konca. Pozrite sa, práve teraz sa opäť blížia, opäť pri Hoškovom skoku. Weber s číslom 3. Hneď za ním, že červená tabulka Jorge Prado, 61. Pravická Jorge Prado, v Lovči zvíťazil už 3-krát. Dvakrát to má za sebou Roman Weber, tento Francúz. Naozaj si myslím, že to bude domyslieť a bude mohol urobiť ten výborný výsledok, aj že Roman Weberovi tým by vyrovnal ten status, mali by podstate s Jorgem Pradom 3-3 víťazstva. Roman Weber na Kawasaki, ten vidíte zelenú vpredu, tak vidíte stále Romana Webera a jeho zelenú kávu a naozaj asi šialené časy, brutálne tempo 1.46.28, tak dnešní chalani vôbec MX2. MX2 sa jazdili časy 1.48, 1.50, to bol taký štandard, ale tuto je to absolútne rýchlejšie o ďalšie 2 sekundy. Weber 1.46.28, fantastický čas, veľmi podobne aj Jorge Prado 1.46.
Roman je tak rýchly, ktorá bola Coldenhoff, je aktuálne na tretej priečke 259. Je to pretekár, ktorý je s Jeremy Seaverom v jednej továrni Yamaháckej. No a práve Jeremy Seaver, 4. miesto za svojím tímovým kolegom Coldenhoffom. No a Radko Feber teď nezajel